Zdravím všechny české fanoušky a rád bych vás pozval na mistrovství světa do Val d'Ifeme a bylo by prýma tam vidět hodně českých vlajek. Děkuji všem fanouškům České republiky, kteří nás přijeli podpořit na mistrovství světa Val d'Ifeme. Tak děkuji všem fanouškům, co nás chtěli podpořit do Val d'Ifeme a doufám, že nám nadále budou držet. Zdravím vás Harachova, italská reprezentace ve skoku na lyžích vás zve do Val d'Ifeme na mistrovství světa v klasickém lyžování. A čekáme, že nás podpoříte a my se vám odměníme velkými úspěchy.